Tady tradice samozřejmě dlouholetá a my si pamatujeme, že když jsme byli takhle malí, jako tohle, co mám na klíně, tak jsme sem chodili a že jsme o něco malinko starší a chodíme sem pořád na kváče se svýma vnoučatama. A mezi tím jsme sem chodili samozřejmě s našima dětma. Děti si to užívají a rodina to vydrží. Desecká pouť pro nás, pro naši rodinu je to dlouhodobá tradice, je to z pokolení na pokolení, jezdíme sem rádi, no a takřka naše rodiče, máme k tomu takový vztah, že rodiče se tady poznali poprvé na desenské pouti. Maminka byla s cirkusem a tatínek byl od kolotočů. Já jsem byl tady, tam, na Brňancu a já jsem žval, jsem tady desný, když jsem byl auto. Na breakdanceu, na autodromu a na tyhle lodi, protože se nám to líbí. A jinak ta breakdance atrakce je fajn. Děláme tady hlídače pod ministrem pana Janečka. Pan Janeček nás tady poprosil, jestli by tomu to tady nepohlídali, aby tady nešli do Krotoču nějaký opilí lidi, samozřejmě. A jsme velmi rád, že to takhle funguje, že tady klid. Takhle děkujeme panu Kořínkovi, děkuji panu majiteli tady toho poutě a jsme rádi, že prostě tady to je v pohodě. Prostě OK, všechno OK, jak je to na úrovni. Kolotoče vlastníme, všichni kolotoče na desenské pouti jsou naše, takže to máme jako rodinnou firmu a každý kolotoč má někdo na starosti, ale jinak je to rodinná firma. Každopádně složitý je to jako každý řemeslo, pro nás je to takový mín trošku složitý, až jsme vyrůstáme, takže složitý. Dneska ty kolotoče jsou nároční sami sobě, takže je to náročný, ale když se to umí, tak to jde. Kolotoče máme víc, ale takřka na pouti střídáme kolotoče, máme ještě jednu pouť, kde máme část našich kolotočů a většinu kolotočů máme tady. Jelikož se nám některé akce dublují, jsou na jednou, tak nějaký kolotoče dáváme na jednu akci, nějaké akce zůstávají v Desné. No. Část jsme přijeli z Prahy a část tady z okolí, takže my se vždycky sjedeme, je to různý prostě. Přijeli jsme takřka z Prahy a zase pojedeme nějaká část do Prahy a zase nějaká část na jinou akci. No. Máme to, my to potom jako, že podesný rozdrobíme zase na různý akce. No tak samozřejmě, že pro ty lidi to je náročný, ale já si myslím, že to dělají rádi, protože když se tady něco děje, tak to město žije a je to super, lidi sem jezdí a paráda. Spolupráce s městem Desná je na nejlepší úrovni, je to dlouholetá spolupráce, takže to funguje zatím jako vše dobře. Možná přijde někdo po nás a třeba to upne, ale my to neplánujeme upnout. Já jsem dneska byla jenom vlastně tady na Limče a s balónkem, konečně jsem dostala balónek, takže mám konečně jednorožce balónka. Takže a to je všechno. Nic jiného jsem zatím ještě nezvládla. Dobrý den, já tady vás všechny zdravím z desenské poutě. Nelíbí se mi tady, protože nemůžu pít, protože jsem tady autem. Konec vysílání, jsem pěkně naštvaný. Tak nacházíme se v Desné v Jizerských horách a hledáme ty nejhezčí holky, co tady jsou. Ale ještě je brzo na ně. Takže zatím pivka, nějaký panáky, tady to, rozumíte. Ale rozhodně si myslím, že jakoby desenská pouť je největší, jakoby, co se týče tady v okolí Libereckého kraje. A když se přijde na Matějskou, tak se to rozlejhá. Když se to dá dokupy, tak desenská pouť úplně stejná, ale pohoda. Fakt, dobrý to je. Ale hlavně krásné ženy. Fakt, super zábava, atmosféra v topu, prostě fakt jako užíváme si. Je to tady dobrý, užíváme si pouť, desenská pouť je obrovská, je to tady fajn, jsme tady s klukama. Tak já jsem z Vysokého nad Jizerou a prostě jsme sudecké legendy a proto tady jsme tady v okolí Tanvaldu, tohle král Sudet. Já jsem tady císař Sudet a kachodící mém a já se tady bavím jak malý kluk po letech, jenom k tomu piju pivo. Paní Sárenko, co tu děláte v Sudetech? Já jsem tady na výletě
Odpolední výlet, já jsem z Jablonce. Já jsem tadyhle od malička, nebo od malička chodím na tuhle tu pouť prostě. Už prostě od malička jsem tadyhle, to je vždycky nostalgie, ať mi je 30, ať mi je 40, vždycky jsem půjdu jen kvůli té nostalgii, proto chodím furt na autíčka, milu autíčka. Takže zdravím vás tady všechny a doufám, že sem příští rok přijete i ty, který teďka tady nejste. Doufám, že sem přijete další rok a že se tady užijete stejně jako my. Jsme bratři. Dobrý lidi, jsem tu, protože mě to baví, jo, vždycky se tady pobavím s mýma chábrama a z vás lidi sem, že nejlepší bok, kde může být, tak je tady. V Jablonci je trapná pouť, v Liberci trapná pouť, ale když přijde Desna, je to skvělá show, hoši, přijďte sem, já jsem tady kvůli tomu, že se bavím a budu se bavit. Může mi být kolik chci, ale stejně se bavit budu, zdravím vás. Freestyle, senior, Hasiči, letos v pouti tradičně máme občerstvení, výbornou koninu z Varnsdorfu, dobrý pivečko, studený, nějaká ta kořalička je určitě. Včera večer jsme tady měli superovou kapelu Vinyl z Liberce, který nám tady hráli až někde do 11:30. Návštěvnost byla dobrá, lidi se strašně bavili. No a dneska v sobotu tady budeme mít DJ našeho člena Míru Soukupovýho, který nám zhruba o 4 hodin bude hrát zábavu a kolem tý 8 to rozjedeme na pořádnou diskotéku. Dneska jsem přijel z práce, jsem říkal, jsem rozjedený deseňák, tak jsem po práci přijel jsem do Desný, byl jsem si to projít od nádraží, tady celý kasičárně, podívat se na, na jak dělali s motorovýma pilama a opravdu úžasný, superový a těším se na celý weekend, jak bude nádherný. Hlavně, aby vyšlo počasí, hlavně. No tak čeká mě spoustu, můžu už mluvit? Dáme klapku. Takže čeká mě ještě spousta kořele. Je to tady super, desenská pouť, no to je jasný, labutě, dřevosochání, no a tedy, a tedy, a tedy, no a teď půjdu na kořálku, stačí. Dobrý, tak vás zdravím z desenský pouti, je to tady jako každý rok samozřejmě super, přijel jsem po týdnu domů, protože jezdím kamionem, a na tuhle akci se vždycky těšíme, kluci hasičský tady ze dvojky, super akce, dobrý pivo, dobrá konina prostě a ty lidi tady prostě jsou a myslím si, že jako město Desná, co se týká kulturních akcí, zlepšuje to, já myslím, že není co dodat. Super akce, super weekend, top,